Zdravím, Tereren, a vítám vás u dnešního adherního videa, kde se podíváme na ukázku karetní hry Voice of Cards The Isle Dragon Roars. Nešlo by to tenhle rok bez karetní hry. Absolutně ne, protože když to tak vezmu kolem a kolem, tak nejvíc jsem tenhle rok ujížděla na karetních hrách. I když tohle to není tak docela čistokrevná karetní hra, sice to má v názvu, ale upřímně je to spíš takový jako RPGčko, japonský RPGčko, kde ty skilly jako využívají karet a předměty využívají karet a je to spíš jako vzhledový, než vyloženě gameplay karetní. Ale to nevadí, ukážeme si to tak či tak, protože je to taková odpočinková hra, není to vůbec náročný, není to vůbec tolik na přemýšlení jako jiný právě ty karetní hry. A je to od Square Enix, jeden ze tří dílů, který už vyšel. A baví mě to, je to strašně hezky kreslený, vyprávěný. Autosave, já se podívám, kdy jsem skončila, jo, lepší je ten můj save, kdy vlastně vyhrajete za skupinku hrdinů, dejte si mi strašně reloading, ala míchání karet, a ještě můžu přimíchat, jo, tak když takhle míchám, tak si to ještě přimíchám, zatímco se to načítá. Každopádně, princip je jednoduchý. Vy se pohybujete po ploše jakože rozložených karet, ale odkryváte postupně jednotlivý takhle místa, čím víc toho proskoumáte, tím větší máte šance, že narazíte na třeba takovéhle speciální karty s poklady a podobně. Tady jsem objevila teďka, tu jo, to docela dost, to docela hodně peněz jsem našla teďka. A přes skály nemůžu, přes lesy mohu, ale většinou tam potkám potom nějaký nepřátele. Má to random encountery, opravdu, jako je to karetní, stylizovaný do karetní hry. Ale to je asi tak všechno. Ostatní je prostě čistokrevný RPGčko na tahy, bych to tak víc nazvala. Tohle je moje parta. Kouzelnici jsem si nechala, toho hlavního hrdinu, a myslím, že Archerku jsem teďka posledně načetla. Vy vlastně využíváte karet, které má každá postava svoje. Vidíte, kolik tady třeba na tomhle vidíte, co nemůžu použít Thunderstone, protože vyžaduje tři kamínky. A v levém horním rohu mám takovou krabičku, truhličku, kde mám momentálně jenom dva ty gemy, takže evidentně Thunderstorm použít nemůžu a navíc bych dala jakoby 4 útok na všechny nepřátel. To by bylo dobrý, ale nemám to. Takže já začnu tím, že hodím fire a dám to na jednu z těch příšer. Zase, ve spodní řadě jsem já a moje parta, v horní řadě jsou nepřátelé, co mě teďka přepadne. Myslím si, že teď ty oboje jsou slabý na fire, ale začnu tím s menšíma HPčkama, aby se aspoň jednoho zbavila, tak. Jo, jinak funguje to na úplně stejném principu jako jakýkoliv jiný RPGčko. Teďka moje nová postava, Archerka, kterou jsem přihodila do party. Tohle si můžete všimnout, že nevyužívá žádný kamínek, řekněme, tady použije jeden, tady dva a tady můžu ještě pásnout, což dělat samozřejmě nechci. Ale deal darkrad damage, deal dark damage, anything poison. Tohle je docela dobrý. Kdybych využila jenom toho loose arrow, tak nespotřebuju žádný kamínek a s každým tahem, řekněme mé postavy, se mi jeden doplní. Takže bych měla pro příští postavu 3 a takhle můžu si to šetřit a využít potom silnější skilly s jinou postavou a podobně. Ale já půjdu do šance, že si hodím lepší. Říká, teď se hází kostkou, to je moje oblíbená část. Yes! Hodila jsem víc jak 4, to znamená, že ještě dostane poison tady, chudák stromek, ale moc jsem ho neubrala, koukám. Co se týče tady tohohle, tady si to nebudu úplně přehánět, ten hlavní hrdina je spíš takový jako dílovací support, ku podivu. Ale moc neubližuje, co mi to dává, ale tolku damage mi tady, ale on se netrefil, tak nic. A ještě si ubral za ten poison. Tak, ty máš flame, Thunderstorm už jako úplně nemá smysl moc používat, protože zase nemám tam vícero nepřátel a on je na tady to opravdu jako slabý, jo. Slyšíte ten hlas? Japonský vypravěč, mua, miluju. Mohli jste si to dát taky v angličtině, ale proč byste to dělali? Je tam úplně suprově takový medový hlas, jako vypravěč japonskýho, takže toho využívám a pouštím si to v japonštině. Tak, to zase tady bylo takový drsný fight, ale okej. Okay. Tak to byl takový klasický random encounter, jako znáte z japonských RPGček. Já upřímně ani teďka nevím, co je můj cíl. Tady z těch lesů jsem podle mě vylezla. A teď se snažím asi dostat sem. Next objective. A
Head East to Unionville. Tak já půjdu do Unionville, jo, ono to nejde. Já to tady nebudu úplně prolézat, ale čím si to prolezete, tím víc narazíte třeba na postranní questy, narazíte na třeba nějaký poklady samozřejmě, random encounter, na kterých levlíte. Taky tady máte meníčko, to vám taky můžu ukázat, tohle je teda moje hlavní partička, ale mám vícero hráčů, můžu koukat, ještě tady mám v rezervě tady toho psíka, který všechno zažere, ale toho teďka nepoužívám, on toho zase toho moc neumí, počkejte, já jsem to ještě neskončila s ukazováním. Máte své statistiky, levlíte, tam vidíte dole, kolik potřebuji do levelu, prostě RPGčko jak vyšitý, ty karty vypadají strašně hezky, jsou strašně krásně detailně namalovaný. Zároveň se mi to moc líbí. Tady to jsou setupy, kde se můžu nastavovat skilly. Tady to jsou skilly, co každá ta postava má. Můžu mít maximálně 4, pak si to prohazuju. Dál tady mám všechny karty, co... Počkej, já jsem to možná přehnala. Tady abilitky, to jsou zase pasivní, které mám automaticky, že se mi používají pro tu postavu během boje. Tady to třeba na konci, pokaždý, když jako dobojujeme, tak si vyhýluje 3 životy. Jo, tady to dostává 3 damage, když má ten nepřítel nějaký status. A tohle je ochrana jako nějaký magii. Equipmenty taky úplně na stejný způsob. Všechno to je lazený do stylu karet, jo, ale jinak to jsou prostě nějaký cetky a nějaký meče a armory a podobně. Party, to si nastavuju tu partu a mám to v rezervách. Potom co se týče těch on card, tak tam jsou prostě veškerý itemy, co jsem různě našla nebo vybojovala. Equipment, co jsem si popořídila nebo získala, tady to jsou spíš, co mám v zásobách. Key itemy, to jsou prostě nějaký... Ale... To je hezký v tom smyslu, že tady to jsou takový questové kartičky, myslím, že collection, to taky sbíráme úplně všechno. Dokonce i monstra. Čím víc jich jakoby porazíte, tím oni získáváte informace. History log, these slimes have learned how to build human weaponry. Ustý. To jsem si ani tolik nečetla. A tady vlastně narazíte na... Evidentně je tam 40 až nepřátel, já jsem zatím na začátku ještě relativně, ne úplně na začátku, ale trošku dál, ale není to ještě nějak extra pokročilý ten příběh. A toho jsou nepřátelé, na který jsem zatím narazila. Co se týče movies, tak to je taky hezký, to je takový, jak to... Mohla bych vám ukázat úvodní, abyste neměli úplně nějaký extra spoilery, a tohle je teda vždycky takové, tohle ta hudba úplně miluji. Takové úvodní videjko, je tohle to konkrétně, ale mezi jednotlivýma kapitolama, kterých tam je snad 6-7, teď si nejsem jistá, tak je tam vždycky odvyprávěn takhle příběh. My jdeme proti tady tomu drakovi, abych vás zase dělala do toho příběhu. A kdo ho porazí, tak dostane strašně velkou odměnu a o tom jde, protože já jsem vysazená na prachy týleře. Jo, takže... Tahle je super. Co se týče délky, trvá to cca 20 hodin na dohrání, není to extra dlouhý, záleží taky, jak moc se chcete tomu věnovat. Platina není extra těžká, teoreticky tam není nic smysnutelného, není to nějak extra, že byste museli grindovat nehorázně. Jo, takže je to taková jako friendly, cozy možná i trošku pro mě, uklidňující hra. Má to super hudbu pro to. Nevím, jestli to teda taky oceníte, ale já to teda ocením. To bylo teda meníčko, víc už tady teda ukazovat nebudu. Tohle je moje teda postava, nebo řekněme, symbolizuje moji postavu. Já můžu se pohybovat takhle jako po jednom, ale zároveň teďka by to trvalo strašně dlouho to obejít. A když už něco mám odkrytýho, tak se tam můžu přesunout takhle přehozením, jo, což je velká výhoda. Tady vidíte, že jsou ty kopce, přes který se nedostanu. Event! Tak jo, tady si něco bude víc zajímavého. Našla jsem se teleskop. Není to první teleskop, který jsem našla. A musím se podívat na cestu před sebou. Vždycky tam na něco narazím, buď je to monstrum nebo nějaká postava. Unless you see something in the distance. Tak jdeme closer. Vybíráte si prostě... Já většinou k tomu chodím. Nikdy se tomu nevyhýbám. A tady je... Paní. Jo, ta jsem ani ještě neukázala, ještě postavit a musíte vidět. Jenom stará paní to byla. Odešla, vůbec si mě nevšimla. How rude. Jo, pokračujeme, tady máme nějaký písky. Další event, když to bude zase ta paní, ne? Ne, není.
dva muži, co sedí na kameni. Aha, oni ještě se baví, ještě se baví. Dva zlodějíci to jsou. Nejbudou se bavit určitě o nějakém treasure, který potom najdu. It sells from the harbor and across the mountains. Stolen goods cache. Tak to potom budu moct najít nějaký poklad těchhle z těch dvou zlodějíčků, když bych šla na jich a podal, já vám koukám, pláž. A oni říkali přes hory, ne? Kde já jsem ve městě Harbor Sign. Tak teď jsem v tom přístavu, co říkali. ここから南東に3マスほどお進みください。見ましてだ。おうおうおう。見て見て、海だよ。もうじゃ。リリーです。で、マイアーチェルカ。元気に走り回って。Hlavní postava vysazená na prachy. To jsem, já jsem si přejmenovala, ale myslím, že měli jiný jméno. Šiho kaze を避けるように、ジグザグと歩いて。君は足元におかしな感触を覚え、目を。Ježíš Maria, co to tady je? マントを踏まれて怒った魔物がこちらに武器を向けて。Přepadla mě monstrum, protože jsem ušlápla na škápy. Stane se, no. Takže tyhle s těma jsem ještě, ne, teď to něco říká, ale ty jsou docela silný. Vždycky vidíte, teď vlastně ty červený to jsou životy jednotlivý. Happenstance card, to jsem se nestihla přečíst, co to je? Ajajaj, tak to jsou nějaký specifický karty na ten souboj, to se mi stalo poprvé, to jsem ještě nedělala, ale tady to bych potřebovala ještě jeden, abych mohla na všechny použít ten krásný Thunderstorm. To nevadí, oni budou evidentně na Thunder slabý. Si trošku budu šetřit teda kamínky, budu útočit obyčejně. Tak, quick shot. Šetříme kamínky, takže jenom poison, šup. Yes. Stop poison. To je v podstatě taková náhražka tahových RPGček, kde to máte v klidu času všechno promyslet. Prostě ty tahy, no... Zajdy, jsem skvěle umřela, co to je? To musím vyhýlovat. Posouváte se prostě jako po těch kartách, když se chcete něco konkrétně zaměřit, třeba jako na tady tou mojí chuděru, skoro mrtvou. Happens card, gain two games. Oh, to se hodí. Ale teď jsem chtěla použít ten Thunderstorm, balky mu nevadí. Takže jdeme... Využijeme tady tři kamínky. A úplně to tady rozhramuje. Místo pixelartové grafiky, tady prostě si představte kartičky, no. Ale není to kartičková hra, jako jsem teďka zvyklá, samozřejmě. Quickshot, já tam hodím ještě poison, hodím ho na druhýho teda. Bych měla štěstí a opoiznovala, nemám takový zase štěstí, no. Tak bez poisonu se hold obejde. A tílovnička na dva, ty kra... Oh, to se mi taky stalo poprvé. To se mi stalo úplně poprvé. What the... Co se to tady děje? Itemy? Třebuji reviva. Absolutně okamžitě... revive. Tak. Hoď to tam. Ty jo, už to začíná jít do tuhýho. Zase gemy získávám, okej. Okay. Ať tam pořádný Thunderstorm je co dělají, to jo. Hustě. Já chápu, že jsem na to vík, ale víc by měla teda sejmu, protože tady ten, když mě zase přepadne, tak je po mně okamžitě. Zkusíme to zase s Poison Arrow. Teoreticky bych si mohla dát nějaký potion, ale... Dobrý, jasně jsem mu dala otravu. I když je lepší, že na to razím, to je lepší. Stávají kritiky, ale no teda, mě docela
dostali. Všimli jste si, dostala jsem 3 životy na konci. Docela je dost expu a zlata na konci, takže ono to odpovídalo tomu, že byly těžší. Dostala jsem level, zvyšuje se mi HPčka a tak nic jiného. A dostávám nový skill. Deal light damage to all enemies. To vypadá dobře. Redis leveled up a... A co to je? To je zvýšení útoku, to je docela dobrý. A Melanie taky dostala level a... A Mar taky dostává XP, když není s náma v partě, tak to je milé. To je takový tank, bych řekla. On má docela hodně života, ten pejsek. No. Ne, já nechci bojovat. Teď jsem bojovala, málo jsem umřela. No nic, no, tak se zabojeme ještě jednou. Tak si, že mi tak dlouho drží kamera, to jsem nečekala, už natáčím 20 minut. Nečekala jsem, že to vydrží tak dlouho. Nevím, co se stalo. Každopádně, zkusíme teda Fajra na tady toho. No, zabila jsem to tím, nevadí. Jsem mohla mít spíš na tamto, sakryš, abych ho dorazila. Jsem se docela odkryla, ale... Měla bych se nastavit skilly možná. Tady toho sejmu. Tak možná si měla i toho druhýho. Tam vidíte, jak silný má útok a jak silný má defense. To se všechno odvíjí, kolik potom ubírají ty jednotlivý. To jsem možná mohla dát něco silnějšího. Oh, tak to jsem měla těsně. Měla jsem si dát možná něco silnějšího, možná nějaký skill, ty jo. Ale naštěstí to stačilo. Tak jo, ještě vám ukážu, jak vypadá teda městečko. Jestli jsem se... Enter Shoreland. Jasně, chceme do Shorelandu. Jsme tu. Cože byl ten můj next objective? Já jsem se nedávala pozor. Jo, někdo tam zařval. Drak je tady v téhle vesnici? Už jsme tak blízko tomu. To trošku odskakuju. Unionville, tak to není ještě to, kde máme být. No, tak podíváme se tu, proč ne. Tady to je prostě jako městečko, který teďka vypadá trošku jinak, než ty, na který jsem teďka narážila. Evidentně to je přímořské městečko, vidím tady vlevo pláž. Tady to je, řekněme, teleport. Za stovku se můžu přeteleportovat do všech těch předchozích měst, které jsem už navštívila, což teďka nechci. Děkuji. Vidíte, to byly všechny ty spodní města, co jsem zatím našla. You've fulfilled the necessary requirements to unlock Carriage Master. To se můžu klidně podívat. Co by jsem vám taky mohla vlastně ještě ukázat. Ještě je zatím zajímavý, že když se podívám na takhle na charaktery, tak tam mám, krom toho, to je moje teda parta, tohle to jsou hrdinové tohoto světa, když to já si myslím, že to budou jako zápráci, protože sice má úplně super výstřih, ale je to taková basic bitch. Tady to je královna, pro kterou se snažíme právě toho draka polapit. Tady to byla maminka jedný z těch mech postav, tohle z toho už se ani Jo, to byl ten doktor, který mi vlastně řekl něco o těch dracích. Tohle to jsou různý běžný townsfolkové, nebo měšťáci, který potkávám cestou, elfové, co jsem potkávala cestou. Tohle to jsou NPCčka, co jsou vždycky v městech, co různě prodávají právě zásoby, zbraně a podobně, a tady to je právě ten, co mě převáží mezi jednotlivými městy. A vždycky si takhle můžete o ním něco přečíst. It has forest and 2 and 3 is... To je nějaká hádanka. It is me. Co? Ok, někdy to nechápu. Příběhy, ale některý jsou docela zajímavý. Třeba tady ta jedna byla nějaká, že někoho sejmula. Myslím, že ta babička. Jo. Protože každé ráno se probudí brzy a připraví snídani. Každé ráno snáší týrání svého muže, ale v podstatě i ženský mají limity, by se to dalo takhle přeložit. Takže tohle ráno je tiché,
až na jemné zvuky krájení. Její manžel zmizel před několika dny a od té doby maso bylo častěji na jídelníčku. To je takový dark příběh, to se mi líbí. Padá mi čelenka, ale pokračujeme dál. A docela se dívím, že mi to stále točí. Stále mi to točí, nepochopím. A v podstatě, ještě trošičku teda, tady projdeme po městě, co se to děje za příběh. Tohle je teda hospoda, tam se můžu vyspat a doplnit HPčka. Konkrétně. Tady to většinou, když tam vazu, tak vůbec neplatím. Vždycky jsem, něco se stalo a vždycky dostanu to zadáče. Asi kdybych tam šla po několikrát, tak už ne, ale tady se můžu odpočinout zadarmo, takže já si odpočinu, protože jsem měla po té bitce. Tak, HPčka. SPčka doplněný. Já se tady půjdu podívat na tyhle dvě, ježiš, to bylo jenom dvě postavy, proč? Hillman. Jo. Takže rybaření se dařilo v tohle týhlecí vesničce, ale poslední dobou až ne tak moc. Jo. Je ten přístav severozápadně. Trpí tím, že se moc nedaří lovit ryby. Muscleman epizod. Dobře, tady se můžu podívat. Nevím teda, co tady bude. Do vody nemůžu, jenom abyste věděli, že jako to je omezený. Tady mám plážičku, co je tady? Co je tady? Nějaký zřádu. Must informative Winifred. Jo. No, to není úplně cool, že tady bude drak, to nedám. Na to ještě nejsem úplně připravená. Nejsem dostatečně silná, ten order mi naposledy docela nakopal. Hle, to je ta paní. na poslední dobu i zlodíčkům se víc daří. Musím najít zloděje mezi lidma tady ve městě a dostanu nějakou odměnu za to. Jsou takovýhle vedlejší questy, na které narážíte právě tím, že si povídáte s lidma, které potkáváte. Reward. A co máme tady? To si potom tam taky zajdu, ale mimo asi záběry. A kde jsou ti zlodějičci? Já nemůžu. Post not home, come back later. Jako můžu se tady něco porozlídnout, ale neměla bych moc utrácet. Já potřebuji mít peníze na získání trofeje, takže to je prostě jenom. Ale docela silný, tyjo, docela silný. Kdybych tohle to pořídila aspoň. Pájenek, vip, jasně. Tak je to moje hlavní postavy, když je pravda, že s tohle tak často nebojuju, ale... Tyjo, takových peněz. Myslím, že potřebuji 50 tisíc, fakt bych neměla utrácet. Ale zase na druhou stranu, když nebudu utrácet, tak nebudu schopná dál bojovat. To je dilema. Ještě tady to tu používám, nejvíc neboje. Tam testa, to se hodí. První to tam. Tak. Stačí, nesmím to všechno utratit. Tam už jsme byli, to už nechci. Tam nechci. Jo, počkej, tam jsou nějaký zlodějčci, jsem si ji nevšimla. Šup. Ne, to není zlodějčka. Boje. Je to ona, co šlohla tu medicínu. Svírají teďka rukou. Hele, tak to počkej. What will you do?
Ty vole, co uděláme? Jestli ona nekecá. Těžko říct, jo. Všichni se mluvají na děti a staroušky. Vždycky takhle potom musíte podržet. Ajajajajaj. Jsem až moc přísná, zdá se. Snad se mi tady nerozpláče. Nebo mě přepadne. Upřímně teďka moc nevím, kdy se to zastavilo, protože ta kamera prostě se po nějaký době zastaví a já jsem si nevšimla a zároveň co mi potom byla baterka, takže pokračujem dál. Jsem trošku z toho rozladěná, že jsem pomohla tady babule, ale mi děkuje, dostám odměnu a možná bych to mohla vrátit tý paní, co to odcizila, ne? Ta Mysterious Card, to jsou to trofé, tak asi jako dobrý. No, nejsem si úplně jistá, že jsem chtěla dobrou volbu, no, ale tak vrátila jsem tu právopatný majitelce, neměla to úplně šlo. Mohla jsem jí nabídnout, že jí to zaplatím a dám to zpátky té paní, ale to by úplně šlo proti tomu mému charakteru. A to je všechno, co tady můžeme dělat, jestli to chápu správně. Počkejte, to je nějaký divný. No je to všechno. Tady nejsou žádný neznámý postavy. Teoreticky bych mohla jít ještě jako si... Ještě vám ukážu vám ještě kartičky, to je taky docela zajímavý. A pak... Jo, Game Parlor. Jdem hrát, já jsem teda hrála zatím dva typy té hry. Úplně nejzákladnější. Simple. Tady to jsou potom ještě s efektama, to jsem taky hrála. A tohle to jsem úplně nehrála, tam budou i efekty, i eventy. No tak se na to podíváme. Že tohle je pro tři oponenty. Jdem na to. To je taková minihra karetní, která to trošku ozvlášňuje. Máme tady totiž společný balík karet. Jsme evidentně tři proti sobě. Čtyři dokonce. Ježiš, já hraju proti tomu Musclemanovi. Takže čtyři hra. Oh, Muscle Maiden. Maiden will go first. To je trošku lepší než ten Musclemen. Takže začíná hra schválně. Takže. The player who draws this card must rest. Aha. To je zajímavý. Tak tohle jsou prostě nějaké asi náhodné karty, které ještě ovlivňují celkově ten průběh. Je to takový jako základní princip je hodně primitivní. Já si nemusím to lízat, když nechci. OK, tak tam se ale nic nestalo. Přesně tak, žádné karty jsme neměli. Ale začíná to tak, že si lízneme dvě karty ze společného lízacího balíčku. Musím udělat buď stejný čísla dohromady poskládat, anebo z toho potu teda, anebo tři za sebou, ale já se obávám, že nemám vůbec nic, přesně tak. A jedný se musím zbavit. Until you have one in your head. Takže dvě se musím zbavit, sakra. Dobře, takže já se teďka musím zbavit dvou karet. Potom vyhrává ten, kdo má největší bodový součet. Jo, takže je lepší se zbavovat těch nižších, ale zároveň teďka musíte koukat na to, co ty karty dohromady mají za skilly, protože když třeba se skládáte tři tady s osmičkou, tak se vám stane Disrupter Sets, which will be the number. To je docela drsný, ale riskantní. Your next action. Já se zbavím týhle a týhle, asi nechám to osmičku. Tohle je docela zajímavý, ale používat to tak nebudu. A teďka vidíte, tady v tom základním společném potu jsou dvě karty ode mě naházený. Když potom příště budu něco lízat, tak si můžu využít právě i těch karet, co jsou v tom potu. On mi něco zabil. On mi zabil tu moji poslední osmou kartu, kterou jsem si tam nechala. To je... steku. A ještě aktivoval ten skill. Takže my všichni ostatní dostáváme, tyjo. Kart, počkej, ještě jednou. Jsem se nestihla přečíst, co to bylo to. Hraje Musclemen, no to se na to zvedává, to nedopadne asi pro mě úplně dobře.
asi rýžovo jednu kartu míň, ne? Nebo něco takového, to mělo znamenat. Ale on si dal 6, 7, 8 a dostává 21 bodů, to je dobrý, sakra. Rýže kartu. Já nevím, to odklikává strašně rychle ta paní, vůbec to nestíhám. No ale... Vypadá, že opravdu lížeme jenom jednu kartu místo dvou za ten status. Taky chudák Masoume nedokázala udělat žádný balíček. Takže já si to líznu, uvidíme, co se stane. Move one card from selected player's hand into the... Ha! Bych mohla někomu rozbít kombíčko. Aha, to nerozbil kombíčko. Tak já mu ji teda přesunu do potu. Ale moc toho teda tady nevymyslím, protože mám dva, jako... Complete 2 až 3 card of the same number from your hand to the pot. Ale můžu teoreticky nakombinovat tohle z toho. 1 a 2. Abych aspoň něco měla. If I rest any number of times... Set for if you... Jo, chceme. Jdeme to aktivovat za 20 bodů. Není to sice extrém moc, ale aspoň něco. A mám ještě ochranu proti sleepu. Tak, hraje Game Parlor. Doufám, že neslyšíte, jak na pozadí Honza pochrupuje, jo? Se do toho pustil vehementně teďka. Tak. One card of... Ajajajajajajaj. To má nějaký bonusovou. Hodilo tam dvojku čtyřku, takže už tam jsou dvě čtyřky. A nebo kombo 2, 3, 4. 8, 9. Tyjoho, 2, 3, 4. On se rozhodl pro tuhle z tu kombinaci. A tam ty zahodí, nebo? 8, 9 zahodí. Tady Muscle Maiden chudák nemá ještě žádný body. Tyjo, ale teď to bude mít hodně dobrý, teďka dá tady tu devítku. A dokonce bude ovládat, tyjo. Schopnostně, to budu já. Proč jsi vybrala mě, ty mrcho? Ty tam máš Muscle Maiden, který má mnohem víc bodů než já. Tak já jsem konfuznutá, že jo, já neudělám ani prd. Takže já si evidentně líznu. No, chude, chudinka, nemá žád. To jsem si moc nezahrála teďka. Sakra. Ale v podstatě jsem kecala. Když beru tuhle tu karetní hru jako součást té hry, tak v podstatě to má i klasickou karetní hratelnost. Ale jenom teda u té minihry. Není to v celé té hře. Ajajaj, tohle jsi to udělala stejně co já. Takže desítky už tam teoreticky nejsou. Co mi krade? Ne, dobrý, mě... Oh, jí krade, tyjo, ale pořádně jí to dáš ukrad. Oh, to je nedrsnej. Ten asi vyhraje Muscleman, tyjo, pokud mu to někdo nezničí. Měl by se všichni spočít proti Musclemanovi, ten má 57 bodů, jako. Co 57 má? Milion bodů. Set to čemu, jestli ničil si svůj vlastní set. Dobře mu tak. Já potřebuji něco na to, jo. Potřebuji něco narolovat. Jinak vy v podstatě při tom svým tahu, teďka úplně ne, musím koukat se na to, jak ostatní hrajou. Ale při tom svým tahu se můžu samozřejmě podívat na všechny karty ostatních. Ne, Muscle Maiden, ne mě. Tak, já dohrál. Já jsem se nepodívala. Jo, dáme si. Doufám, že to bude dobrý. Move one card from selected spell hand to the pot. Jo, dobře. Já zlikviduju trošku Muscle Maiden, protože ten má strašně moc. A seberu mu... Jo, on má jenom tady tu trojku. Jsem se možná mohla podívat na to, co mají ostatní, že? No nic, tak bereme dvě karty z deku. 8.
dokážu něco tady udělat. Dokážu udělat 3 trojky, no, tak to je asi jediné, co tady dokážu z toho vykombit. Už tam moc karet nezbývá. V momentě, kdy se doberou všechny karty, tak je konečná. Jako roll up your next action, gain one card on two or higher. Jasně, ale to už se asi dost možná na řadu nedostanu tady s těm množstvím karet, ale tak uvidíme. Můžete mít maximálně 3 nebo 4 sety, teďka 3 sety karet. Discard until you have, tam dám tu dvojku. Aha. Tak tady nám ještě 8. Hezky pěkně. On si nebere žádný event, jo? Neriskuje. Ale tady jste něco udělat, jo? Ježišimaria, všichni jsou na tom líp než já, sakryš. To asi nevyhraju, tuhle hru. Zbavuje se, vidíte, měla už 3 páry, takže jsem musela jednoho zbavit. A tady ten jede na eventy. 6. Se člověk měl pořádně podívat na to. Já se ještě jednou teoreticky na řadu dostanu, ale to bude můj poslední tah a jestli nebudu mít velký štěstí, tak tohle stradám. Dobrý, ale jo, provodil si to. Tak jo. A naštěstí teda Maiden je na tom ještě trošku hůř než já. Což není sice, co se stane. Ježíš, zase dostaneme jenom 1 kartu, slížeme, jo. To už to udělá už po druhý, ne, ty jo. Ach jo. Jak s tím mám pracovat, jo. Tak, ukáž něco dobrýho. Já se musím podívat si o... Jo, takhle. Takhle se můžu podívat na celou herní stůl. A vidím, že teda... Já tam mám 9, on má 4, 5, 2, no. Tak to se mi moc nehodí ani jedno, ale možná teoreticky 5, 4. Asi to vememe od té Maiden. Ta má aspoň nějakou kombinovatelnou kartu. Takže tohle stůl zničíme. A dáme to do potu. A budeme doufat, že aspoň ta jedna, co lízneme, se bude dát nakombinovat, nebo jsme úplně skrut, jako. Okej, okay, takže jsme úplně skrut, no. Jako můžu tady udělat tady ty 2. A to je tak všechno, co můžeme udělat. Se mi hodilo někdy na začátku, tady ten debuff pro ostatní, a ne teďka na konci. Z toho neudělám ani prd, tady z toho. No, tak vyhrál Muscleman a možná druhý je ten hošík, nebo to možná ještě ten hošík dotáhne. No, on ho přeběhl, asi zdá se nakonec. No to už mě nevytrhne, jako upřímně. Tyjo, on si ještě tady nedá takovýhle kombíčko. No, tak tomu se to vyplatilo, chlapečkovi. Tak kde je vítěz? Vlastně Maiden to není. Já to taky nejsem. Muscleman byl dlouho ve vedení, ale nakonec o chlapec. On to má nejvíc natrénovaný, že jo. Takže trošku potupné, ale dělali jste si představu o principu téhle hry. A v podstatě do tne, come again, jasně, určitě přijdu znova, však já si to hnedka teďka dám. A otevřel jsem mi novej tip, koukám, new include all, je tam i Joker. Zajímavý. Každopádně, to já si myslím, že jsem ukázala asi drtivou většinu věcí. Nebyl tam žádný boss fight, ale boss fight je v podstatě jenom na více dokol těžší. Fight. Tam to byl takový mini boss fight, co jste viděli, jak mi přepadly ty 2 sahagini, nebo co to bylo za monstrum. A bosse si představte na podobný způsob, možná tam máš nějaký minionky a že si to musíte jako víc jako na tahu, na víc tahu to je a je to těžší a taky tam máte velký riziko, že vám tam padne nějaká
postava v bitvě a že ji budete muset zvedat. A to je tak všechno. V podstatě jdete příběhem, chodíte takhle po mapě, která se vám postupně odkrývá, potom tam jsou různý eventy, přepadávání monster, pořizujete si prostě výbavu, měníte si skilly, levlíte, takový klasický RPGčko a latahový a plus teda okořený tím, že to vypadá vizuálně jako karetní hra a zároveň tam teda ta minihra karetní je, která teďka mi trošku nakrkla, ale nenechám se tím rozhodit. Každopádně to by bylo pro dnešek všechno. Já vám moc krát děkuji za shlédnutí, doufám, že vás třeba tahle hra zaujala. Můžete mi napsat, co vás teda třeba na ní nejvíc zaujalo, jestli byste si něco takového zahrali, nebo je to pro vás moc pomalý. A v podstatě jenom ještě zmíním, že jsou teda tři díly, ještě jednou, hodně často bývají v akci, ten třetí snad má i nějaký DLCčko, to už jsou úplně zbláznivý. Je to teda od Square Enix, jak už jsem zmiňovala, a je to prostě takový nový přístup ke starému stylu hraní tahových RPGček japonských. Takže tak. Pro dnešek se tady s vámi loučím, mějte se moc krásně a zase někdy příště. Pa, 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 pa.